Ja, vole bacha. Ty vole. Škoda, že to není to bouchání a ten tank, jo. Nejotravnější věc, ty. Ale tak... Pravdě. Oreo. Nechcete, aby jsme jeli první? Proč, vole, mají ty Abramsy? Proč nepřezbrojeme ještě? To se... Kurva, Angelíne, ty jsi kráva. Co to mělo být? To měla být střela ze zastávky?